Magnet. Dělíme ho na severní pól, jižní pól a netečné pásmo, které nic nepřitahuje. Severní a jižní pól se přitahují, ale oba stejné póly se odpuzují. Můžeme si to ukázat na tomhle pokusu, kde vidíme, že se oba stejné póly odpuzují a naopak jižní a severní přitahují. Když magnet přitáhne hřebík, stane se z hřebíku magnet a může přitahovat další malíkov. Přitahuje i železné piliny. Pak může vytvářet zajímavé obrazce. A je na čase, aby jsme si ověřili, co si pamatujeme. Jaké materiály magnet přitahují? Za A papír, za B kovy, za C dřevo. Jaké póly magnetu se odpuzují? Za A stejné, za B neodpuzují se, za C opačné. Jaké tvary magnetu mohou být? Za A jenom kulaté, za B různé, za C pouze tvar tyčky.